Původní plán byl, že tady od roku 2035 by automobilky prodávaly jenom čistě bezemisní auta, zjednodušeně řečeno. Nově ten požadavek tedy zdá se prolamuje a ty emise mají být sníženy v uvozovkách jenom na 90%, nikoli v těch zamýšlených 100% ve srovnání s rokem 2021. Je to dobrá zpráva pro automobilky, pro zákazníky, pro přírodu. Kolik rovin se v tom dá vlastně vidět? Tak je to zpráva 15 minut stará. Já jsem ji vlastně viděl u vás na headlineu v maskérně, takže nevím, co přesně se schválilo a co bych měl komentovat. Ten předpoklad byl, že se sníží ta 100% hranice na 90% a některé spalovací motory přežijí, což je asi pro Evropu dobrá zpráva, protože se ukazuje, že je málo surovin pro elektromobilitu, především litia a drahých kovů, a takže by se část mobility takhle zachránila. A dá se tedy říct, já jsem tam našla i tu rovinu pohledu toho zákazníka, ten tedy na tom vydělá, budou ta auta dostupnější, budou levnější, jak se toto projeví? No, především vůbec nějaká auta zůstanou, protože se ukazuje, že prostě pro tu elektromobilitu má dostatek surovin snad jenom Čína, možná Spojené státy a Evropa nikoli. Stanovila si příliš ambiciozní cíle a vlastně hrozilo, že velká část té mobility vůbec zmizí. Týkalo se to právě třeba privátních zákazníků nebo některých oborů té mimoměstské dopravy a to je dobrá zpráva v tom, že by se část teda těch spalovacích motorů mohla ta výroba zachránit v určitých oborech, dejme tomu extenderů, hybridních vozů nebo právě těch zmiňovaných motorů na syntetická paliva. Takže to především dobrá zpráva pro evropskou konkurenceschopnost. To nesporně. Vlastně ten původní plán oklešťoval některé technologie pohon jako přijatelné, takže vlastně auta hybridní, kombinovaná, čistě tedy, která budou moci být prodávána po roce 2035 úplně všechna, ale pouze když se omezí ty emise, které to auto vypouští, řekněme, na 10% oproti stavu v roce 2021. Jenom ať si to ještě takto přeložíme. Tak tu jednoduchou otázku je složitá odpověď, protože se bere v úvahu takzvané flotilové číslo. Ta automobilka musí za celou svoji produkci, jak se vykázat, nějaké emise, pokud je překročí, platí pokuty a bude to na automobilkách, které motory oni se rozhodnou zachovat, které se nerozhodnou zachovat, takže u některých automobilek asi přežijí hybridy, u některých možná motory na syntetická palivo a u některých, jak to vidíme v Číně, ty malé extendry, to jsou vlastně spalovací motory, které pohánějí elektromobil. V nařízení z roku 2023, tuším, se počítalo s tím, že nějaká takováto revize přijde, ale měla být až v roce 2026. Co ji uspíšilo? Byl to tlak automobilek, které žijí v nejistotě mnoho let, protože se ukazuje, že právě elektromobily se příliš neprodávají kvůli té vysoké ceně. Ta je způsobena zmiňovaným nedostatkem surovin a vlastně byl to tlak především toho průmyslového křídla Evropské unie, Německa, Itálie, také východoevropských zemí na to, aby se teda to přehodnocení uspíšilo. Do roku 2035 zbývá ještě celé desetiletí. Jak blízko nebo jak daleko ty jednotlivé automobilky byly výhledově tomuto za těch 10 let splnit ten původní plán? Nebo už o to ani neusilovali, když věděli, že má v roce 2026 nejpozději přijít nějaká revize? Automobilky do toho masivně nainvestovali a oni vlastně jsou technologicky připraveni ty emisní cíle splnit a dokonce i tu nulu, ale prostě chybí jim to ty suroviny, chybí jim drahé kovy, mangan, kobalt, nikl, chybí jim to litium, jehož zdroje drží Čína. Evropská unie teda nařídila nějaký emisní limit, ale nezajistila suroviny a to je ten problém. Takže se nedá říct, že by teď byli na trhu nějací naštvaní hráči, kteří už by to skutečně byli schopni splnit, investovali do toho prostředky, energii. Teď se ten cíl nějakým způsobem rozvolňuje a oni budou v nevýhodě, že se na to připravovali víc než třeba někteří jiní. Tam se dá čekat řada výtek a možná i soudních žalob, protože samozřejmě téměř všichni do té elektromobility nainvestovali a někteří hodně. Jsou samozřejmě automobilky, které vyrábí jenom elektromobily a sází na to, že ta elektromobilní éra přijde s tím nulovým emisním limitem, takže se dá čekat ještě velká diskuze i v rámci toho oboru samotného samozřejmě. A předpokládáte, že to zůstane u té 10% tolerance po roce 2035, nebo ty tlaky budou pokračovat a když to šlo jednou, tak se to třeba bude rozvolňovat i dál? Předpokládám, že to půjde tou cestou, kterou jdou Číňané. Jak už jsem tady zmínil, ty extendry, tam oni také přišli na to, že ta 100% nulová hranice emisní není vlastně reálná a
považují za bezemisní vozidla právě ta vozidla s extenderem. To znamená, to jsou hybridy, je to vlastně elektromobil, jehož kola pohání elektromotor a baterie, ale doplňuje tam tu elektřinu, ten extender, ten malý spalovací motor. To si myslím, že nakonec asi zvítězí. Rok 2025 se chýlí ke konci. Jaký, pane Handle, byl pro evropský, ale taky explicitně a specificky český automobilový průmysl? No, byl takový trošku divoký právě v té nejistotě, co se vlastně bude přesně vyrábět, jestli se vůbec něco bude vyrábět v oblasti té výroby, ale i v oblasti těch importérů a dílerů, kteří vlastně čekali často na auta z linky pro zákazníky a ta třeba nedorazila nebo dorazila jiná. A je tam taky problém, na který už nemáme čas, homologací automobilů. Řadě automobilů končí homologace koncem tohoto roku a řadě dílerů nebo importérů hrozí, že jim zůstanou neprodejná, ale auta na skladě, která se nepůjdou dát přihlásit vlastně do registru českého. Takže řada problémů se tam objevila nečekaných poměrně. Ještě závěrem, co byly tedy ty hlavní další výzvy letoška? Napadá mě, že to mohly být nějaké právě chybějící suroviny a taky možná nejistoty plynoucí z celní politiky Spojených států amerických, což ale byla asi víc záležitost prvního pololetí. Vy jste to řekla správně, hlavním takovým hitem letoška byly právě ty celní války. Nebylo to jenom cla ve Spojených státech amerických, ale také vlastně Evropská unie procela ty elektromobily z Číny a byla to trojstranná válka Evropské unie, Číny a Spojených států. Říká Erik Handl, šéf-redaktor portálu Automakers. Díky, že jste k nám vážil cestu. Děkuji za pozvání.